Na všechny ty herní situace, které se jim naskytly, tak dokázali reagovat výborně a ukázali, proč jsou jasným favoritem této skupiny a úřadujícími mistry světa. No. Dneska Němci byli dominantní po celou, do toho stavu 3-0 byli dominantní a byli prostě lepší. No. Jsem rád, že jsem nastoupil, jsem rád, že jsem si mohl zahrát proti takovému týmu. Bohužel jsme prohráli, ale tak nedá se nic dělat a teď je před náma velice důležitý zápas s Azerbajdžánem, který musíme zvládnout prostě. Proti těm Němcům je to ještě o to těžší, že vlastně oni hrají bez útočníka v podstatě, takže tam ještě pomáhá ten Miller, pomáhá tam Gece v tom středu, takže to jsem viděl první poločas, že prostě ty naši kluci ve středu Hořava s Pavelku, to mají hrozně těžký prostě, že tam oni si zbíhají, oni mají prostě to, mají to strašně silný, mají tu taktiku tak výborně udělanou, že se těžko brání prostě, i když na ně vystoupíte, tak za váma jsou pořád nějací volní, takže snažili jsme se dělat, co jsme mohli, ale bohužel to dneska nestačilo. Taky hráli jsme venku, tak třeba doma jim nějaký bod vememe.